Dobrý den, mé jméno je Pernica Jiří a vás vítám na portálu světandroida.cz. Toto je další pařba na víkend, tentokrát má číslo 109 a naší první hrou bude Dungeon Hunter 4. Jedná se o akční RPG od studia Gameloft, čtvrté pokračování se opravdu povedlo, má nádhernou grafiku a také skvělé animace. Řekl bych, že čím dál více se to podobá sérii Diablo, dokonce bych to mohl přirovnat i Diablu, řekněme, trojce. I když ne úplně tak doslova. Toto je základní nabídka, my se vydáme přímo do hry. Zpočátku si můžete zvolit jednoho ze čtyř klasů a já jsem si vzal jakéhosi lučišníka, který je lepší na boji z dálky. Tak právě se nacházíme v nějaké misi, kde budeme se snažit vyčistit tento dungeon. V této hře se pohybujeme joystickem, u toho můžeme střílet tímto druhým. A vidíme, že to funguje i zároveň. Takže to vypadá opravdu pěkně. A tato hra přináší opravdu velmi pěkný herní zážitek díky takovéhoto systému boje. Tak, my tady půjdeme dále. Máme tady nějaký speciální skill, díky kterého můžeme zlikvidovat i více nepřátel na mapě. A dále naše hlavní skilly se nacházejí tady vlevo. Je to buď to jakési vystřelení třech šípů najednou, a nebo takový kotoul, který nepřátelé zraní a zároveň taky můžeme uniknout útoku. Tyto skilly si můžeme vylepšovat, buď to, a nebo si můžeme vzít úplně jiné. Máme vlastně nějaký strom skillů, který si vybereme a tím se potom dále řídíme a dáváme si skill pointy do našeho skillu, který chceme. Tak vidíme, že se nacházíme v boji, dokonce tady jsou i nějaké NPC postavy. Vidíme stínování, opravdu nádhera. Tak půjdeme tady dále, tady už sami, tak ne, ještě nám pomůžou naši rytíři. Zkusme použít nějaký skill, až tam bude potom nějaká silnější příšera. Tak jinak kvůli toho, že je hra zdarma, samozřejmě se lidé stěžují, že v pozdějších fázích hry to bez placení zkrátka dobře nejde, čemuž určitě věřím. Každopádně do této hry bych nějaké peníze i investoval, ale slyšel jsem, že aby se hra dala nějak solidně dohrát, tak by to stálo nějakých 500 korun. A to mi přijde poměrně hodně. Tak zkusme použít nějaký skill, třeba tento hlavní. Tak vypadá to opravdu parádně. Samozřejmě budeme si platit jak za vybavení, tak také za lahvičky na životy, které jsou nedílnou součástí dnešních her založených na mikrotransakcích. Tak vidíme, že boj je hodně dynamický. A já se jenom snažím ustupovat a likvidovat příšery, kterých je tady opravdu hodně. Tak nyní jsem vyčerpal skoro všechnu svoji energii a proto teď nemůžu už použít speciální skill. Každopádně dojdeme k takovému jednomu velkému démonovi a poté už si ukážeme další hru. Tak právě se nacházíme u jakéhosi bosse, který není zas tak silný, jak vypadá, každopádně je silnější než okolní příšery. A mi se povedlo ho udolat. Tak. Nyní kliknu na svůj avatar. Ukážeme si základní nabídku. Jsou tady vlastně věci, které si můžeme nakupovat. Je to od různých zbraní. To je vlastně náš inventář. Každopádně, kdybychom najeli do obchodu, tak si můžeme nakoupit různé zbraně, brnění a podobně. Z nepřátel padají například jakési gemy, které potom můžeme vložit jakoby do soketu, což je typické pro sérii Diablo, kde jsme si mohli vylepšit brnění a zbraně, kde vlastně můžeme vložit 1 až 3 gemy, aby se nám ta zbraň vylepšila. Takže to je náš inventář, tady jsem v mikrotransakcích, kde si můžeme samozřejmě nakoupit zlato. Tak vidíme náš inventář, všechno, co máme jakoby ekvipnuté, tak je označeno takovouto fajfkou. Máme tady skilly, to je ten náš strom skillů, máme tady pasivní, aktivní a potom jakési spirit, to jsou prostě kouzelné.
Tak tohle je naše postava, jmenuje se Jirka, tady si můžeme vytvořit klidně i nového hrdinu a podobně. Takže za mě se jedná o jeden z nejlepších dílů Dungeon Hunteru, co se týče grafiky a celkového toho provedení, je to opravdu špice. Mikrotransakční systém jako vždycky tady určitě nesklame v pozdějších fázích hry, ale i tak si myslím, že tato hra stojí za vyzkoušení. Tak my teda půjdeme na další hru. Naší druhou hrou je Repulse od studia Pixelbyte. Tato hra stojí na Google Play 60 Kč. Jedná se o závody vesmírných vznášedel. Je to něco podobného jako hra Wipeout, kterou jste mohli hrát kdysi na PlayStationu a tuším, že i dnes vyšla nějaká novější upravená verze s hezčí grafikou. My se vydáme do hry. Tato hra má opravdu propracované menu, všechno vypadá velmi dobře, řekl bych tak futuristicky. Máme tady na výběr tři kampaně a každá obsahuje několik kol. Vidíme, že si je můžeme prolistovat. Ty kola se postupně otvírají podle toho, jak dobře plníte dané challenges v daných kolech, jakoby úkoly. My si dáme například tu druhou kampaň a vybereme si například toto první kolo, což je jediné dostupné. Toto je naše vznášedlo, vidíme, že poté jich můžeme mít i více, můžeme si je nakupovat za penízky, které buď to získáváme ve hře, a nebo které si doplatíme pomocí mikrotransakcí. Naše vznášedlo si můžeme taky nabarvit, zkusíme, jak to vypadá. Zatím se nám tady bohužel daří kliknout, už to jde. A můžeme se poté vydat závodit. Tady vpravo si můžeme nakoupit různé upgrady a také potom i zbraně. Tak my tady půjdeme do hry. Vybereme si, jakým způsobem chceme hru ovládat. Vidíme, že tady máme buď to šipky, gyroskop a podobně. Já si myslím, že šipky jsou nejideálnější. Mnoho lidí si u této hry stěžuje na vysokou citlivost ovládání, avšak v nastavení to lze bez problému změnit. Si hned ukážeme jak, ještě ze startu. Je tady vlastně options, kde si můžeme upravit citlivost tlačítek, takže poté už by mělo být vše v pořádku, alespoň pro ty, kteří se na to stěžují. Tak naše znašidlo se nachází ve dvou fázích, je to buď červené anebo zelené. Pokud je červené a my projíždíme těmito červenými bránami, tak nabíráme jakousi bonusovou rychlost, kterou potom můžeme aktivovat tím, že se dotkneme kdekoliv na displeji. V této hře se tomu říká polarita a je tedy vhodné vždy projet tou správnou, protože jinak vás hra zpomalí. Ukážeme si například teďka. Byli jsme zelení, projeli jsme červeným a proto nás to zpomalilo. Tak právě se nacházíme v modu, kde závodíme s naším stínem, tuším, nebo asi se stínem od nepřátel. Každopádně jsou zde i mise, kde závodíme klasicky s ostatníma hráčima. Vypadá to velmi dobře. Tak, nyní projedeme červenou. Vidíme, že už máme poměrně dost té vylepšovací síly. Řekl bych, že je dokonce plnou. A my ji tady aktivujeme. Graficky sami dobře vidíte, že to vypadá velmi dobře. Řekl bych, že nejlépe na Android jakože takováto hra, protože takových her už je více, takovéto kluzáky jenom vznášela a ani jedna z nich nevypadá tak dobře jako tato. Tak já si myslím, že za těch 59 korun to stojí, protože misí je tam opravdu hodně a samozřejmě je tam vidět i nějaký ten postup ve hře, kdy si vylepšujeme naše vznášelo, dokupujeme mu zbraně a poté závodíme s protivníky. Takže já bych tuto hru ukončil a my si ukážeme další. Naší další hrou je Hazard Rush, tato hra je na Google Play zdarma, avšak pokud chcete hrát i další mody než je Rush, jako tady tyto dva, tak si musíte připlatit, stalo mi to tuším 20 korun, což není moc. Jedná se o hru, kde budeme létat s vesmírnou raketkou a budeme uhýbat meteoritu. My si dáme tedy ten Endless mod, jedná se o něco podobného jako je iPhone hra nebo iOS hra, která se jmenuje Tilt to Live. Je to úplně na stejném principu, akorát je tam více prvků, jako například, že můžeme brát zbraně a různé power-upy, které nás buď to ochrání,
a nebo například vystřelí nějakou raketu, která zničí ty asteroidy a podobně. V této hře pouze bereme jakési modré body, kterými likvidujeme ty prolétající meteority. Většinou se jedná pouze o ty okolní a my tedy musíme létat takovým způsobem, abychom vydrželi co nejdéle. Je to hra čistě na rekordy. Jinak, jak dobře vidíte, hru ovládám gyroskopem a jde mi to poměrně hodně, protože hra je opravdu dobře citlivá a po nějakém i kratším hrání si myslím, že to ovládání se vám bude dařit jakoby usměrňovat tím způsobem, kterým chcete. Tak, my si to ukážeme tedy ještě jednou. I když na první pohled ta hra nevypadá tak dobře, tak je určitě zábavná a ti, kteří znají ten Tilt to Live, tak ti mi dají určitě za pravdu, že se jedná o docela solidní, řekl bych, napodobeninu. Samozřejmě byl bych raději, kdyby vyšel samotný Tilt to Live pro Android, ale to je pouze ve hvězdách, jestli se vývojáři chystají tuto hru vydat i pro platformu Android. Tak, opět jsme zemřeli a nenahráli jsme moc velké skóre, ale to vůbec nevadí, takže my půjdeme dále. Naší další hrou je Cut the Rope Time Travel od studia Zeptola. Jedná se o jednu z nejpopulárnějších her pro Android, řekl bych, že možná i stejně tak populární, jako jsou samotní Angry Birds. Toto nové pokračování nabízí plno nových mechanismů a po zahrání této hry jsem z ní opravdu nadšený, protože jsem vůbec nečekal, kolik možností dokáže ještě nabídnout. A my si dáme tuto kampaň v renesanci a dáme si první kolo a zkusíme si pár těch kol projet. Takže jedním z těch nových prvků je zastavení času, to můžeme provést prakticky kdykoliv a my to musíme využít k tomu, abychom nakrmili naše dvě příšerky. Vidíme, že právě jsme zastavili čas, nyní můžeme ty lana přeřezat a nyní do bublinek a ty poputujou k našim příšerkám. Takže vypadalo to snadně, některé z dalších kol jsou tak složité, že jsem na ně přicházel opravdu dlouho, ale každopádně je to zábavné. Tak nyní bychom měli zřejmě useknout tohle. Tady jsme museli zastavit čas, abychom tímto balónkem nenarazili do těchto osnů. Nyní lano sekneme a nakrmíme jednu příšerku. Teďka uděláme to podobné i s druhou. Doufám, že teďka to bylo těsně, doufám, že ten balónek nepraskne. Nepraskl. Jinak samozřejmě sbíráme hvězdičky a čím více jich máme, tím lépe. A také se nám potom otvírají i další kampaně. Tak, nyní to praskneme a dáme to i bez těch hvězdiček, abychom si ukázali ještě další kola. Pokud tedy narazíme na další nový mechanismus, který je v tomto kadoropu a právě ho tady vidíme. Je tady jakýsi sekáček nebo ostří, které dokáže tyto železné lana přeseknout. Co my tedy uděláme je, že zastavíme čas zhruba v takovémto momentu. A nyní to přeřežeme a uvidíme, co udělá sama fyzika. Nádhera. Tak, ukážeme si ještě jedno kolo a poté půjdeme dále. Tak, tady to kolo nevypadá moc složitě, řekl bych, že je vcelku jednoduché. Alespoň doufám. Nemýlil jsem se. Tak si ukážeme ještě jedno kolo tedy. A to už věřím, že bude složitější. Tak tady těmito balónky budeme foukat do našich kuliček, to znamená, že my to praskneme a foukneme. A stejný postup uděláme i tady, to se nám bohužel nepovedlo. A tuším, že teďka už to ani nějak vyhrát nemůžeme. Každopádně za mě je to další výborný kadoroub a vám ho určitě doporučuji stáhnout. My tady půjdeme dále. Na závěr zde máme jednu hru na odreagování, která se jmenuje Ninja Dashing. Tato hra je na Google Play zdarma a budeme v ní běhat s tímto ninjou a odrážet se od různých plošin tak, abychom nevypadli z mapy. Hra se ovládá pouze tím, že tapáme na displej
a samozřejmě kontrolujeme to prostředí, abychom věděli, kde máme správně skočit. Teďka jsme neskočili správně a tudíž si to dáme ještě jednou. Vidíme, že dole vlevo máme nějaké body, které nás můžou zachránit i v případě, kdy prohrajeme. Tyto body máme ze startu zdarma, ale poté už si je musíte dokupovat za mikrotransakce. Tak, toto kolo už je poměrně složité, tak jsou tady nějací ninjové, můžeme je likvidovat tím, že na ně skočíme. Takže je to velmi zábavná hra, já jsem došel do nějaké tedy třetí kampaně tuším a docela dost jsem se bavil. Není to nic revolučního, každopádně netuším, kdo by o této hře mohl říct, že není zábavná, aspoň mně tak přijde. Tak už je to hodně složité, takže se pekelně soustředím, sbírám tady nějaké mince a teďka nevím, kam skočit bohužel. A zřejmě jsem mi měli doleva a ne doprava. Takže touto hrou bych se s vámi chtěl rozloučit, já vám tedy děkuji za pozornost a těším se u dalšího dílu Pařby na víkend. Na viděnou.